Ja, Mann, es ist knapp jo. Gewesen. Bylo to těsné. Ja. Wo wird er sie hingebracht haben? Kam ji asi tak vzal? A kde je ona? Možná, že zůstala v paláci, ale já si myslím, že ji dal pryč. Já bych štěstí podruhé nepokoušel. Konfucius říká, že štěstí je jako sklo. Leskne se, ale lehce se rozbije. A dál? Myslím, že bychom neměli spěchat. Myslíš Alina? Ne, ne, ne. Ty jediný pořád o ní mluvíš, jenom klid. Nejdřív musíme najít ty další kameny. Nezapomeň. S každým kamenem jsme my silnější a Jafar slabší. No dobře. Ale když je nenajdeme? Tak moment, já to mám. Myslím, že to je neobvyklé. Ale přesto, co jsi myslel? Zapomněl jsem to. To je jedno. Jafar určitě vymyslel jiné finty. Ale kdo by mu tak mohl ještě pomáhat? Já ti jich můžu říct tolik. Sindibade, musíš rozhodnout, jak to půjde dál. No jo. Navštívíme ostrov Amazonek. Prý je tady jeden z těch kamenů, jak říkal Orákul. Ty věříš tomu, co se říká o královně? Ne. Všechno připraveno? Ano. Zvláštní. Mám pocit, že na ostrově nás čeká něco neuvěřitelného. Vždycky budeme muset zvládnout něco nového. Jenom aby Jafar nezničil vaši lásku. Ne, to se mu nepodaří. Děkuji ti, příteli. Takže?